Ahoj, jsem Lenka a v rámci videí, které jsem natáčela na dílčí témata z ucelené koncepce zabydlení se ve zdraví, tak se blížíme do finiše a k základnímu a završení a základnímu tématu všech seminářů. A to téma otevřít se důvěře. Důvěře v život, zabydlet se v životu i v kontextu fenoménu zla. V kontextu toho, že náš svět není ještě úplně bezpečný a přesto díky pochopení hlubších mechanismů fungování světa se svět pro nás může stát bezpečný s plnou důvěrou v ten celý proces, plnou důvěrou k životu a k životním silám. Takže po předcházejících 8 seminářích, které byly často o vyrovnávání souladu, dostávání se do souladu, o dílčí práci sám se sebou, s dílčími aspekty života, ať už mužsko-ženskými, racionálně intuitivními, o vědomém myšlení a jednání, o vědomém konání, o rozpoznávání správné míry, tak tento seminář je finální tečkou, kdy může pro mnohého dojít i k jistému průlomu v životní důvěře. A jak už to napovídá, tak právě životní důvěra je ústředním tématem tohoto semináře. Zvědomíme si tedy, co to znamená důvěra. Budeme pracovat jako u předcházejících seminářů s myslí, budeme si povídat o našich představách, světonázorech a procítíme si jednotlivý pojmy jako důvěra, víra, naděje a podobně. A řekneme si, jak je možné tuto důvěru a pocit důvěry posilovat. A budeme se koukat na to, co nám brání se důvěře ještě plně otevřít. Takže ve všech předchozích seminářích jsme vždycky dělali konstelační práci, která právě má utišit, zahojit a vyléčit různé bloky, které nám brání otevřít se životu. A v tomto semináři to bude zrovna tak. Budeme také pracovat s tělem, prozkoumáme na bázi vědomé práce s tělem. Kdo ještě neví, tak podívejte se na video číslo 2, kde o tom více mluvím. A díky vědomé práci s tělem se i v tomto semináři podíváme, jestli ještě něco v našem těle, v našich fyzických strukturách nebo v našich jemnohmotných strukturách nám brání otevřít se důvěře a otevřít se životu. Důležitý je právě, že navážeme na seminář předcházející, který je o hranicích a hledání správné míry, protože bez dovednosti umět správně rozpoznat hranice a správnou míru, tak vlastně se nemůžeme plně osvojit dovednost důvěry a dávání důvěry a pocitu důvěry. Protože my žijeme ve světě, který je nějakým způsobem ohraničený, kde my máme ohraničené tělo, kde je opravdu velká pestrost a individualita. A to je důležitou vlastností našeho světa. A v tom, chceme-li prožívat naši individualitu, tak je důležité na to myslet. Takže s důvěrou a se správným rozpoznáním hranic je skutečně možný otevřít se životu a spoléhat se na ty dobré proudy, na intuici i naší moudrost v nás, která nás vlastně provede tím životem. A abychom si tuto schopnost a vůbec vlastnost důvěřovat světu osvojili ještě více, tak v součástí semináře budou jako vždy opět konstelace, kdy se podíváme na opravdu ještě zásadní bloky, pokud tam ještě budou, nebo třeba i maličkosti, který případně někomu z nás brání otevřít se důvěře. Tyto rysy nebo trhliny v naší důvěře
my zahojíme, zahladíme, odstraníme, nebo případně jenom zvědomíme, abyste věděli, jak si s tím tématem pracovat dál. Takže krásná tečka na závěr, otevřít se důvěře, důvěřovat životu a využívat všechny potenciály, které máme. Prožívat svůj život na bázi důvěry, v synergii s ostatními a realizovat svoje talenty tím nejlepším možným způsobem. Takže to je tečka na závěr v rámci seminářové řady Zabydlení se v životě. Takže děkuji moc krát za pozornost, těším se na vás a kdybyste měli jaké dotazy, tak se na mě neváhejte obrátit. Děkuji.